je na vojnu. Přijeli tam komisáři, odvedli je na vojnu. Jen jednoho neodvedli, ten na vojnu nemusí. Jen jednoho neodvedli, ten na vojnu nemusí. Ten má holku namluvenou, oženit se s ní musí. Tak má? Ten podle mě to i spolu. Tam půjde. Já bych tam chtěl cukrovou vanu. Tu nemají. Ještě nemá. To ještě nemá, Míšo. Bez špinavý. To ještě nemá. Já mám... To nemusíte tolik. Zabura. Ne, tolik ne. Příště necháme spát. Musím vás dát kluci do záběru taky. Jsme plašili brzo. Já myslela, aby jsme o vás nepřišli. Jsem mohl zavolat. Na sundávání dětí ze stromu. Hele! Schválně, vyzkoušej. Natroubí. Holčička, holčička. Myslím, to větší holčička. Tak větší. Ano, větší holčička, už je v pohodě. Zkusíš to. Zatrouka? Ať zatrouky to líš. Já se vám musím natočit taky. Jo, tady, jasně. A vy jste byli dokument. No jasně. Ano, to je navždy. Dobrý den. Tento celý, no. Může být sestal. Třeba někde zapadl. Ale on, to by se ozval zase. Jo. On je zase spolehlivý, jo. A nevím, co jak to Já jsem nečekal, že tak všichni stichnete, já jsem čekal, že se budete bavit dál. Na začátku bych teda popřál všem Václavům k svátku. Kde je tady Václav? Tady, jasně, jeden. Uhorský službě taky myslím jeden Václav. Takže všem Václavům všechno nejlepší k dnešnímu svátku. Tady pod rozhlednou a já teda jsem tady poprvé, někteří už jste tady podruhý, takže víte, co se bude odehrávat na tuhle rozhlednu, nebo jsem nahoru začal jezdit vlak. Je tady kouzelník Pet, teď mává rukama, nepřehlednutelná postava samozřejmě, který vás bude bavit. Potom samozřejmě uvidíte ještě slaňování a vůbec představení horské služby. No a je pro vás připraveno taky spousta dobrot a pití. No a to, co je nejdůležitější, tak samozřejmě shlédnete taky takovou scénku, která se jmenuje Šumavská světnička. A tam se přeneseme trošku do těch starých časů, kdy tudy chodil Karel Klosterman se svými přáteli a setkával se s nimi
Tak, takže to bude takové malé, krátké představení. No a zatím se bavte dál. Vláček bude jezdit, už zase znovu přijíždí, takže bude pendlovat nahoru a dolů. Má to jednu takovou věc, já jsem si všimnul, že když se dívám, a to teda, protože za všechno, samozřejmě, za spoustu věcí se musí poděkovat tady panu Blahoutovi a paní Blahoutovi, který samozřejmě jsou takovejma, mě teď natáčí zrovna. No to si zaslouží potlesk, ano, protože když někomu se vůbec podaří najít čas a takovouhle akci zorganizovat, pamatujete jako tu nejkrásnější rosničku. Jak bude dneska, jaký bude počasí, Tino? Já vám přeju hezký dopoledne. Nebudu opakovat, co říkal Česmír Hřanda, mimochodem mladší, takže tím toho zdravím a představuju. Jaký bude počasí, já to nevím, protože nikdy jsem nebyla jaksi specialista na počasí, ale jsem prostý člověk, který se díval z okna a věděl, že buď bude teda hezky, nebo bude vošklivě. Nic mezi tím v podstatě není. A mám pocit, že dneska bude docela hezky, i když teda lehce pod mrakem, což víte stejně jako já, takže žádná odborná rada nehrozí. Ale já si myslím, že to počasí není tak podstatný, ale že je podstatný a bylo to tady řečený, že vůbec takováhle akce existuje. A víte, jak člověk žije v té Praze, tak tady, když sem přijede, tak hlavně vnímá jednu věc, že ten život nebo ta pospolitost nebo cokoliv se tady děje, tak je tak nějak jako lepší. Je to tak jako víc od srdce. A už nebudu teda vyzdvihávat znova pana chystá, že to bude takový velký divadelní představení. A já vím, že Česmír má krásnou nacvičenou úvodní větu divadelního rázu, bych řekla, která vlastně jakoby tak jako to uvede všechno a začne taková ta atmosféra té tehdější doby. Tak, to je vyčerpávající. Ženská tam mluví jak kulomet, jo, ale prostě z tomu počasí podívejte se na svoje mobily, jo, tam to budete všichni být. Takže bavte se, pijte, papejte a mějte prostě krásný den. Jo, a tady kouzelník Pet nám nese, no to já musím vyskočit. Prosím vás, já tady mám rosničku, aby jsme tady neříkali do větru nic, jo. My tady vyzkoušíme rosničku, jestli opravdu umí předpovídat počasí. Prosím tě, holčičko, jo. Vidíš tu rosničku, tady tu žabičku, tak si odlož věci, budeš potřebovat obě ruce. Neboj se něčeho. Prosím vás, já mám dlouhý všechno, i vedení, jo? Tak a vidíš tamhle ty korálky, co má u těch ručiček ta žabečka? Tak prosím tě, do každé ruky vem jednu korálku. Jednu korálku. Tak a prosím tě, holčičko, teďka budeš tahat levá, pravá a když ta rosnička vyleze nahoru, tak já ti řeknu předpověď, jo? Tak pojď. Prosím vás, zatleskejte, už leze, můžeš zpomalit, až to ťukne, no, hezky, výborně. Tak já přečtu předpověď, prosím vás, dneska bude 27 stupňů v Itálii. Tak to by silně připomnělo Český hydrometeorologický ústav. Takhle to přesně probíhá, takhle to přesně chodí. Skvělý, děkuju. Holčička se mi líbilo, to můžeme nechat, jo, to když tak necháme na celý odpoledne. No, na ten mikrofon nechci, já tady jako já jsem tady tak jako se pobavit, jo. Tady pan Hřanda to moderuje, já ne. Já ti ho vezmu, ale mně se to začalo líbit. Rosnička úžasná, já jsem tohle jsem si samozřejmě musel natočit, jako, jo, protože se tomu budeme potom doma smát a Buřinka ho k tomu opravdu je. Ale na kolejích je auto. No, já si budu muset někde tady najít vlastně takový ty desky, v kterých to mám napsaný všechno. Ale vy jste jistě všichni četli plakáty, takže víte, co vás čeká. No, 11. hodina. 11. hodina se blíží a bude to příjezd Prokopa, Zeithamra, Arny a bude i... Sválně, kdo ještě přijede? Kdo to víte? Kdo přijede? Řeknu. Karel? Gott? Ne. Jinak. Karel? Š? Taky ne. Co? No, Karel Klostermann!
Klosterman právě vystupuje z vlaku. Zastávce Pošumavská rozhledna. Prochází davem. No a právě všichni účastníci scénky Šumavská vesnička, Šumavská světnička, to dělají ty svařáky, no. Šumavská světnička se připravují ke svému vystoupení. Já nevím, až budeme připraveni, kdo to vede, kdo na mě mávne, že jste nachystáni. Rejža. To je pravda. Karel Klosterman dá pokyn. To je práce strašná. A zrovna dneska. Jo, už jsem si vzpomněl. Čekám hosta. Možná, že už je na cestě. Vítám vás, příteli, ze Sušické brány Šumavy. Děkuji. Tam jsem prožil hezké chvíle. Přece si pamatujete, že můj otec byl městským lékařem. A vzpomínám na ten strašný den, když se při procesi zřítil spoutníky ten starý dřevěný most přes Opavu. Tatínek měl 3 dny práce, co lidí bylo zraněných a dokonce několik se jich i utopilo. Strašná to vzpomínka. Ale Vemte místo, pane profesore. já vítám vás a přináším vám k vašemu životnímu jubileu pozdravy od sušických turistů a vašich přátel. Děkuju moc. S kterými jste chodil krajinou Mluhu. Plochou to krajinou, porostlou lesem a houští, částečně vodou, částečně souší. A odtud ten krásný rozhled na vrch Andělů Strážných, jehož témě zdobí překrásná kaplička. No ba. Jo, jako členka na čele překrásné paní. Baba, vzpomínám. Ty vzpomínky jsou navždy skryty v mém srdci. A proto jsem do Sušice často jezdíval a velice rád za svými přáteli a za tou krásnou krajinou. Ale teď už je to se mnou špatný. Jsem zavřený tady v Plzni. Působím jako profesor na německé reálce. Vyučuji německý jazyk a francouzštinu. A nemám to tam lehké. Moc přátel tam nemám. Neboť oni mě vyčítají, že jako Němec píšu ty svoje povídky, romány jenom česky. Ale českém já se cítím a česky budu psát až do smrti, protože se považuji za Čecha. Taky mi zazlívají to, ale já zůstanu té své myšlence věrný. Prostě budu Čechem až do své smrti. A víte, co je mým přáním největším? Mým přáním největším je, aby na té Šumavě, kde je tak strašně těžký život,
žili lidé, ať už mluví česky, německy, to je egál, ale aby žili ve přátelství, aby si v tom těžkém životě pomáhali a to by mi nejvíc potěšilo, kdyby se to tak stalo. A to je pravda. A v životě, příteli Cajdhamře, taky jsem to neměl moc lehké. Svou první ženu babušku jsem pochoval, nemaje dětí, ale v Plzni jsem si našel vdovu po továrníku Juránkovi Betinku a ta mi byla životní oporou. Stala se mi druhou ženou. A představte si, já byl jejím 5 dětem otčímem a to byli nějaký kluci. No a vždy Betinka vám to poví, já jí zavolám. Betinko, pojď, máme tady vzácného hosta ze Sušice, přítele Cajdhamra, tomu říkají Urzus Šumavský. Já vás vítám, když jsem o vás hodně slyšela. Karlíček je hodným manželem. Aniž jsem ho znala, ráda jsem četla jeho povídky a knihy. No, podívejte, tady to všechno je. Betinko, jsem ti za to na dosmrti vděčný, jak se o mě staráš, jak jsi mě finančně podporovala, když jsem byl v nesnázích a když jsem ochořel, jak si pečovala o mé zdraví. Představte si, příteli, když jsem ztrácel zrak, tak všechno, co jsem diktoval, ona, Betinka, krásně přepisovala a já to mohl dávat do tisku. Nesmírně jsem ti za to, Betinko, vděčen na dosmrti. Ale dělala jsem to ráda, stejně jako ty se staral o mé děti. Hlavně ten nejstarší Arnold, co převzal po otci naši Mílíkoveckou továrnu na Otřízně. Ten je ti velice vděčný, že jsem svým vyprávěním štípil lásku k Šumavě. No jo, Arna, to je paša, sportovec. Ten se vám, přítel, jednou z nějakých novin dočetl, že někde na severu vznikl nový sport, říkali tomu nějak lyžení nebo skiáctví. To byl nějaký sport na vohnutých prknech. A představte si, ten kluk se svými kumpány vohoblovali prkna, špičky si udělali z měděného plechu, který odcizil tátovi z Mědíkovecké dílny. Na vázání, aby boty drželi, koupili popluhy na nůše a ten prodavač se prosím vás zdivil, proč jako pan Juránek potřebuje tolika řemenů na nůše, když dělá z mědí. No a to bylo krásný. Bambusový hole získali od rybářů. No a v zimě, to vám tého bylo sněhu nad kolena, ty blázni s těma prknama vyrazili, já nevím, někam na Domažlice, na Chocko. Něco úžasného. A to je ale náhoda. Zrovna nyní Karlíček vypráví o tvojí první cestě na sněžení. Vzpomínáš? Dobrý den, Riču. Samo se mnou, maminko. Cestou ze Špičáku ve vlaku jsem potkal otce Prokopa, tak jsem ho celého zmrzlého přivedl k nám domů, aby se trošku ohřál. Mám tu nějaké vyřizování po úřadech. Nazdar, otče. To je dobře. To známe. Rádi vás zase vidíme. Tady máte čaj a přinesu něco na zub. A ty jim, Arno, pověz o těch prknech. To vám byla velká legrace. V Plzni cestou na vlakové nádraží s tímto nářadím jsem sklízel velký obdiv. Nikdo to ještě nikdy neviděl. V Domažlicích na nás čekal fiakr, který nás vezl do Capartic a já s horolezeckými zkušenostmi jsem se nechal na ladě táhnout za tím fiakrem. No to lidi koukali, to ještě nikdo nikdy neviděl. A to jste lezli kam?
Starpartis na Čerchov. Jo, na Čerchov, no jo, tam to znám, tam se jednou byl s Pasovským, to byl architekt a postavil tam chatu a jmenuje se dodnes Pasovského Chýše. Nádherný kraj, to Chocko. To byla velká legrace tenkrát. Spousta výstupů, sjezdů, pádů. Jedna lyže jela doleva, druhá jela doprava. No to byla mila. Celé propocené nás zachránil chartař Mauer, který nás pozval k sobě do chaty, tak tam jsme se teda pořádně posilnili. Když si na to vzpomenu, ještě dneska je mi špatně. No jo. Jo, Mauer, to je můj kolega. No, dobře se známe. Jo? On je v klubu sněhařů Domažlice. Aha. Já zase ve klubu Plzeňské. Plzeňáci mají stále u mě klubovní místnost. Pořádají tam mezinárodní hry dole na louce, na Vajsovce. Říkají tomu severanské hry. Jsem si to tam Norové. Moji kluci, Franta a Béďa, učí naše hosty lyžení. A sami taky závodí. A spoustu mají medailí. Pánové, já na těch prknech jsem v životě nestál a stát už nebudu. Ale co jsem neviděl, na těch šumavských svazích jsem viděl hajní, myslivce, lesáky, jak v zimě na těch divných prknech nosí krmení pro tu ubohou zvěř, aby v zimě nestrádala. No jo, lyžení, ale to byla větší zábava a daleko lepší podívaná na ty šmejčkaře, co na těch saních dřevěných vozili polenový dříví, dlouhý dříví a jak sviškeli po těch vyšlapaných cestách. A nejlepší to bylo, když sváželi dřevo k řece Otavě, k Čenkově Pile. To byla podívaná a ta hromada dřeva, to bylo něco úžasného. A to já vám, pánové, řeknu, že já jsem na těch prknech stál. Říkalo se jim také ski. Ano, ano. Ano, občas jsme se studenty vyšli pod Svatobor a tam jsme jezdili a k nám se přidávali i další lyžníci. No jo, to jsem taky slyšel, ale příteli, já vám musím něco povědět, co si vyprávěli studenti tady o panu profesorovi. On byl literát a měl na starost knihovnu a jednou vám věděl, že přijde o chvilku později do třídy na vyučování, tak aby studenti věděli, co se děje, tak napsal na tabuli jsem v knihovně. A představte si, pamatujete na to, jak nějaký šibal smazal houbou do knih. A teďka celá třída čekala, co bude, až přijde pan profesor Cajdamler. A pan profesor přišel, koukne na tabuli a s klidem Angličana to smazal, co zbylo z té knihovny a napsal tam, jsem v knižnici. A tak ty studenty doběh a oni se ovážili, že v tom nebyl žádný velký problém. Tak to jsem musel říct, aby na to jistě vzpomínáte. To byla taková duchaplná, takový duchaplný okamžik, to nedopadlo tenkrát. A já to od nich slyšel v hospodě u Amci knížete Štěpána v Sušici. A i tam jsem to slyšel, oni tam ty kluci chodili. Ten příběh ale rozdes. No přátelé milí, měli u vás hezky, ale povinnost mě čeká na těch vašich obhledech. Děkuju tuhle Betince za dobrý čaj a vás všechny zvu do svého penzionátu, který dále Bůh bude zapálet hotel. No to jsme rádi. Tak já vám, otče Prokope, taky děkuji za vaši návštěvu u mě, velice mne potěšila a určitě, jak mi zdraví, povolí, se tam s Betinkou k vám na ten penzionát vydáme. Buďte hodně zdráv a Bůh vám žehnej ve vaší úctyhodný, krásný práci na Šumavě. Děkuji vám a budete s Bohem vítáni.
No, Bohem, krásně. Pane profesore, já se s vámi také rozloučím. A vaše pozdravy předám Sušickým. S tím, že se určitě ještě setkáme na vaší krásné milované Šumavě. Já si také myslím, a jako literáti se určitě setkáme na té vaší knižnici. Mějte se moc hezky, těšilo mě za návštěvu a nashledanou. Těm z hostinného domu ještě také předám pozdravení. To je Strašeně, tam pod Javorníkem. Určitě těším se, pač Javorník, to je moje srdeční záležitost a věřím, že tam jednou ta rozhledna bude postavena. Ale jak koukám, ona už tady stojí. Tak vám děkuji. Jenom buďte hodně zdraví. Nashledanou. Tak, právě tak. Tohle samozřejmě začít, že něco skončilo, ale něco začíná. Právě jste viděli scénku Host do domovů do ruky. Ne, viděli jste scénku Vesnička šumavská, kterou napsal pan Emil Kincl. A samozřejmě se také zhostil role Karla Klostermana. V dalších rolích vystoupili Jiří Švarc jako Viktorín Zeithammer, Mireček Bejček a jako otec Prokop, Michala Hanzlíková jako Betty Juránková. No a to, co mě teda hodně pobavilo, tak Jarda Forst jako Arna Juránek. To se říká nějak standing applause, jo? Nebo standing ovation, že jo? No. A vy se nemůžete sednout, si nebudete moc celý den skoro. Tady ke stolkům určitě u dobrého jídla pití. Takže děkujeme všem hercům, režisérovi. A pokračujeme samozřejmě v programu dnešního dopoledne. Vás teď bude čekat vlastně takový oddíl, který se jmenuje Šumavě a jejímu lidu. No a Šumavě a jejímu lidu, co by to mohlo být? No tak to je samozřejmě, mohly by to být určitě nějaký verše, mohla by to být kniha, mohla by to být socha, ale to, co na té Šumavě, protože Šumava je drsná, je mnohdy potřeba, tak je horská služba. Horská služba je tady dnes zastoupená a vy samozřejmě uvidíte horskou službu v akci a já teď tady někde už se našel mě. Takže já bych chtěl všichni přivítat jménem Horské služby Šumava. Přesuneme se z historie do současnosti. Samozřejmě můžete vidět u našeho stánku jak historické vybavení, tak současnou techniku. A naši chlapci z pracovního obvodu Zadov vám za chvíli představí ukázku z pustu z této krásné rozhledny a záchranu pacienta z visu. Tak a já o vás vím, že vy vlastně za jich zemí jako horská služba vlastně v České republice. Kolik vás je a jak to stíháte? Takže samozřejmě Šumava je jedno z nejrozsáhlejších území, zajišťujeme 1200 km čtverečních horského terénu a na tuto činnost je 11 profesionálních záchranářů a 24 dobrovolných členů. Takže počet malý a počtem výkonu máme opravdu veliký. Počet ošetření. Udělal k panu Říhovi a už těch zafunguje dál. Kolik vás tu je dneska? Našeho lékaře, pana doktora Křiváčka, samozřejmě i náš Benjamínek a je to celý tým, jak profesionální. Aktivní cyklista, jezdím tak ročně mezi 4-6 tisíci kilometrů. Musíte natočit, ne taky, ne? Jedna věc, druhá věc, nabitý mobilní telefon, číslo na horskou službu je jednotné, 1210. Náhradní oblečení, pití, čokoládu a samozřejmě, aby se člověk na túru připravil, nepodceňoval, zbytečně nepřeceňoval své síly, znal svůj zdravotní stav a samozřejmě hory, aby si užil.
Určitě, protože ono, co se to může stát i někdy uprostřed civilizace. Já jsem jednou byl svědkem toho, kdy po pouhým pádu z kola došlo k protržení tepny na noze a stalo se to proti nemocnici. A paradoxně i v tu chvíli najednou, když chybělo škrtidlo, tak to byl docela velký problém. Takže mít sebou asi i tyhle ty věci. Mě to připomíná jeden film, který jste určitě viděl. Já nevím, jestli se to jmenovalo 48 hodin nebo 56 hodin, to bylo o tom chlapci, který zůstal zaklíněný mezi těma skálama a pak si musel sám uřezat nohu. Ona tomu, já vlastně jsem se nikdy nestotožnil s tím, jestli je to obdivuhodný, co vykonal, protože on tomu předestřílel vlastně celý řetězec chyb, který se uskutečnil. To znamená, nebyl ten nabitý telefon, neřekl těm kamarádům, kam jde, neměl sebou vodu, neměl sebou vlastně nic. Takže tyhle ty věci mít určitě. Přijedeš tam nahoru, až tamhle nahoru. Tam, jak je otevřen to okno, vidíš, jak tam koukáte? Musíme chvíli vydržet, kluci připravují všechno tak, aby to dobře dopadlo. Správně 5 minut musíte počkat. No a já se zeptám teda, to využiju ještě jednu věc. Já vždycky jsem měl, já mám tu horskou službu, mám zafixovanou vždycky, vlastně jako se mě to líbilo, jako se dívají, těšíte se? Děti se těší? Komu je zima? Všem. Mně taky. Komu je zima? Svařák. Grok. Nechte odjet. Jo, je to střetnutí s vlakem, je vždycky nebezpečné. Máme sice horskou službu, ale nemáme tolik nosítek. Jo, takže samozřejmě slyšíte komunikaci záchranářů, povel, dober, musí být neustálá komunikace jak s tím záchranářem, který bude zajišťovat transport pacienta, tak samozřejmě s týmem, který je až na vrcholu věže u jistícího stanoviště. Takže samozřejmě je to všechno koordinováno tak, aby to proběhlo bez problémů. Jedno hlavní lano, jedno zajišťovací lano, takže všechno samozřejmě ta záchrana musí být 100%, takže vše je vždycky jištěno minimálně 2krát. Jo, záchranář už je mimo těleso věže, vynáší pacienta, který vidíte tu oranžovou věc, to je vakuová madrace, v které je pacient umístěn, zafixován a teď bude potřeba pacienta z okna věže vytáhnout do volného prostoru. Neustálá komunikace s záchranným týmem. Zjišťiči, kteří jsou vlastně v těch vrcholových partiích. Samozřejmě záchranář, pokud je pacient při vědomí, takže s ním stále musí komunikovat, zjistit jeho aktuální stav, jak je na tom, jestli je prodleva zhoršující, zlepšující se. Samozřejmě záchrana je především vždy o komunikaci, takže celý tým musí stále mezi sebou komunikovat tak, aby všechno proběhlo na jedničku, ne na 100, ale na 110%. Tak, jak říkal tady jeden z návštěvníků, už spoušťají, takže samozřejmě už se spouští. Jedno jistící lano, jedno hlavní lano a pomalu se spouští. Vše musí probíhat bez rázových vln, všechno v pořádku, pomalu, plynule. Samozřejmě vidíte, že nahoře ty povětrnostní podmínky jsou trošku fouká vítr, takže aby nedošlo k rotaci záchranáře s pacientem, takže pomalu se spouští směrem dolů, neustále musí vidět na záchranáře. Takže plynule spouštíme záchranář, který je s pacientem, takže všech si koordinuje, dává pokyny týmu nahoře tak, aby vše probíhalo plynule, slyšíte pokyny,
takže mají pod sebou překážku v podobě střechy, kterou musí teda překonat, tak aby nedošlo k dalšímu následnému poranění nebo poškození toho zařízení. Něco z těch technických věcí té letecké transportní sítě, takže certifikovaná nosnost je 2,5 tuny. Jo, takže samozřejmě člověk, který se v tom nachází, tak váží zhruba 70-100 kg max, takže je to všechno předimenzováno, takže byť se to nezdá, je to s prominutím větší nákupní taška. Při těch testech pak dochází k tomu, pokud se prostříhá 90% všech těch vok, tak to má nosnost minimálně 2 tuny. Jo? Takže ta záchranářská technika a vybavení je všechno opravdu předimenzováno tak, aby všechno bylo na jedničku a pacient se vždycky dostal do bezpečí a do další následné péče v podobě traumacenter ve fakultních nemocnicích, kam my potom ty těžké pacienty směřujeme jak pozemní nebo leteckou cestou. Být stále od stěny věže, krátké překonání střížky, samozřejmě věci v podobě lan jsou všechno z materiálu nylon a podobně, takže každý otěr, ostrá hrana může hrozit přeseknutím lana, odřením lana a následného zhoršení všeho. Takže samozřejmě vše je jištěno dvakrát, vidíte, jede se na 2 lanech. Na 2 lanech je spouštěno. Takže děkujeme. Je zelená nebo není zelená? Pacient přežil. Děkuji za krásný komentář k tomu, co jste viděli. Mezi tím se můžete, protože to bude pokračovat. Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skál, co... Čau. Určitě nejsem sportovní typ, papuče s dýmkou sluší mi líp. Pod vrstvou sádla ztrácí se kost, při koupi prádla zmítá mnou zlost. Určitě nejsem sportovní typ, obtíže velké dělá mi schyb. Není mi dána pohyblivost, jednoho rána řekl jsem dost. Dá taky jednu toho medvídka. Aha. Děkuji. Koupím si střevíce a bytě vyrazím. Jsou plné pohody. Mě láká velice pochod Praha Prčice. Koupím si střevíce a bytě vyrazím. Jsou plné pohody. S jednou bedou. Vypneme zase reprodukovanou hudbu. A už jsme připraveni na další ukázku. Teď nám tam zůstal opuštěný, zaseknutý
natěrač, můžeme natěrač, nebo třeba tam chtěl něco jako vzít si domů, vymýšlel to a najednou se mu to nepovedlo a zůstal tam. No, černý natěrač a lepič plakátu, nebo nějaký performer, ty to taky rádi dělají, že někde lezou, že jo, něco tam vymýšlej, věšejí trenýrky, nesmyslně, pak vlastně nemají, je potřeba ho zachránit. A jak to teď provedete? Takže máme zaviselého osobu z hnutí Greenpeace, která chtěla bojkotovat tuto činnost a momentálně je teda uvíznutý na laně, nemůže tam ani zpátky, takže záchranář se k němu dostane na laně, spustí ho přímo do úrovně tam, kde je uvíznutá osoba a následně si ho přepne k sobě na úvazek a pomalu se oba spustí na zem. Toto je simulovaný především na konstrukcích. Kluci od ČEZu, kolikrát se stane úraz na sloupu vysokého napětí. No? Ne, je, já máme lístek, tak jsme dojíte koupit, jo, počkáte, jo, máme lístek. Tady vy je máte tady. Nahoru byste půjde. Dlouhodobé visení v této nepříjemné poloze může vést až ke zdravotním komplikacím. Ten se jmenuje smrt z visu, kdy vlastně dojde utištění všech velkých cév, hromadění krve v nohou, tak to samozřejmě je velice problematické, takže musíme zjistit, jak dlouho tam ten člověk visel v tom pracovním úvazku a následně se podle této situace k němu taky záchranáři, jestli slyšíte, mezi sebou komunikují. Je to opravdu hodinářská práce, kdy prostě to speciálními nůžkami nic nerozvazujeme, všechno, aby bylo v rychlosti. Takže záchranář přijede, předsvakne si, zjistí stav, odřízne to lano, které tam bylo a dál pokračují na zem. Cíchcez, záklon hlavy a nic víc se tady v tom volném prostoru dělat nedá. Vždy je zachraňovaný zády k té konstrukci, tak aby záchranář, tady sami vidíte, stoupal po tělese toho zařízení, rozhledna, stožáry, sloupy, stromy a podobně. Takže samozřejmě, aby si mohl koordinovat tak, jak mezi všemi záchranáři na celém světě, takže je používáno tady povely rukou tak, aby byl vizuální kontakt. Překonání střížky. Děkujeme za to. Bakaláři panu Janžurovi, náčelníkovi horské služby. Doufám, že vlastně i když to bylo příjemné, tak doufám, že se spolu nebudeme muset někdy potkat, jako jo, protože to vždycky svědčí to, že se něco přihodilo. Ono to je totiž zajímavá věc, ono to vypadá zdánlivě, jako že se nic neděje, ale ta hromadění krev v těch nohou je docela nebezpečná. Já jsem teď četl takovej docela, někde jak se něco někde objeví na tom Facebooku, tak on to nebude zřejmě, to nebude nesmysl. Zavolá se, případně ten člověk se ozve, teď se zorganizuje výjezd. Jak rychlou máte dosažitelnost? Třeba takový ty, tak já vím, že to území je vlastně největší, ale vrtulník používáte teda tím způsobem, jak dlouho třeba jste schopni být? 6 minut asi ne. Čas není daný, ale pracujeme co nejrychleji, takže jakmile se zavolá, jíždí se. Jo, není to daný zákonem, ale samozřejmě chceme. Na té Šumavě nic nestalo, noste sebou ty věci, které vám byly doporučeny, nepodceňujte tu Šumavu, která je nádherná, ale zároveň drsná a budeme věřit, že se budeme setkávat jenom při takovejhle krásných příležitostech, jako je ten dnešní sváteční den tady pod rozhlednou. Taky děkuju a můžete... A další věc, kterou bych vám rád připomenul, málo kdy je něco zdarma, jo. Teď je, samozřejmě, pozor, je něco zdarma. Tady na tom stánku jsou zdarma pohlednice
pamětní pohlednice na 28. září 2015. Takže obzvlášť děti, které budou chtít napsat nějaký vzkaz, ale i dospělí, možná si je, já to nevím jistě, možná si je budete moct nechat i orazítkovat, já tam zajdu. Máte dostatek pohlednic? Máme. Máte. A dají se orazítkovat? Na rozhledně. Tak jasně, všichni si můžete zdarma vyzvednutou pohlednici nechat, pravděpodobně taky zdarma, orazítkovat tady na rozhledně. Kam ji můžeme poslat? Třeba mě? Tak teď je taková malá pauzička. Ona to bude totiž pauzička. Ono se to totiž, to, co se bude teď odehrávat, tak to se jmenuje oběd za své. Jo, pohlednice zdarma, oběd za své a kejkle až do rána. Takže bavit vás tady bude kouzelník Pet. Mezitím samozřejmě autogramiáda, knížek Hinka Klinka, těch krásných strašidlářů, plných strašidel a pohádkových bytostí. No a samozřejmě i knížka pana Emila Kincla Zmizelá Šumava. Využijte tu příležitost a můžete si všechny tyto nádherné publikace nechat podepsat. Takže oběd za své, pohlednice zdarma, kejkle až do rána, no to nevím, jestli uvidím. A já ještě slyším tady zvuk motorových pil, ona totiž se tu odehrávají. Takže můžete si podívat na práci sochaře, řezbáře a chvíli. Tak budeme držet palce, za hodinku se podíváme, jak Pánové, máte jedna krásný kostýmy, máte krásnou harmoniku. Já tady vám prozradím jednu věc, že Tina Pletánková, která je tady se mnou dneska, tak ona celý léta hrála na tahací harmoniku, nebo se mě akordeon se mě říká. Takže možná po vás bude chtít jí na chvíli půjčit. Ale tahle je opravdu krásná, za tíhle roku. Tohle je dokonce starší než já, je z roku 31. To je starší než já, můj pes dohromady. Tak to je krásný. Co budete hrát? No jako vždycky jenom spoustu lidových písniček. No ona ta lidová písnička, ona je mnohdy nejlepší. Ono taky tu lidovou písničku v těch koukněte a hrábněte do toho. Kdo tu ráno máloval, hezký holky miloval, ten už tady není, ten je odvedený. Kdo tu ráno máloval, hezký holky miloval. Už jsem slyšet. Takže urozené panstvo, dámstvo, pojďte klidně přistoupit ke mně blíž, k těm ochozům, k těm stolům, abyste viděli. Pojďte za zvonkem. Pojďte, nebojte se, je to jak pro děti, tak pro dospělé. Takže urozené panstvo, dámstvo, přistupte blíž, vůbec se nemáte čeho bát. Tak, výborně. Tak a já se vás teďka na začátek hned zeptám. Prosím vás, kdo rozumí česky, zvedněte ruku. Kdo rozumí dobře česky, zvedněte obě. Tak a prosím vás, dělejte to samé, co dělám já. Dejte ty ruce před sebe a zkuste dělat to samé, co dělám já. Přibližujte, oddalujte. Urozené panstvo, dámstvo, to je potlesk, jenom abyste věděli. Já jsem zjišťoval, aby jsme si rozuměli, tak jsou tady Češi a já jsem samozřejmě placený od potlesku, proto jste si to vyzkoušeli, výborně. Nahoře je paní, která dělá čárky kolikrát, my zatleskáte, tolik dostanou peněz. A abych to nenechal náhodě. Musím vás, vykouzl jsem brečící dítě. Ježišmarja, já ti ne... Tak ale pošli manžele, ale... No, já se vám do toho nebudu šťourat, pošli kamaráda. Pojď, nebo tady bude brečet dítě.
kamarádky. Prosím tě, postav se mi tady. Kamaráde. Chtěl jsi být vždycky asistentem kouzelníka, že jo? Od malička. Od malička. Vyber si nějakou hulku. Tohle. Super. Vyzkoušej si, prosím tě, kámo. Já to nemůžu najít. Teďka. Ježiš. Moment. No, ono je to, kamaráde, ono je to nějaký zaseklý. Ona je tam nějaká zaseklá, prosím vás, to je ruka od toho, co bylo předtím. Ona se tam sekla za ty prsty. Jo, počkej. Já už tam, jo, už je venku. To byl kouzelník Kejklý zpět. My pokračujeme dál. A teďko, já už jsem vám tu několikrát říkal o těch knížkách a zaměříme pozornost tady k těm stánkům na začalo to houkat. Tady u nádraží, u zastávky a mezi námi je tady spisovatel Hynek Klimek, který tu má hodně knížek. Hinku, kolik jsi těch knížek napsal? No tak pokud to počítám i se spolupodílama, tak 52. 52. No, tak ještě já znám spisovatele, ty už jsou přes 100, tak ještě určitě hodně knížek se dočká. Tak motra bude Tina Pletánková, prý Ráda. A teďko, já nevím, my jsme nikdy vlastně nekřtili ty knížky žádným alkoholem, nikdy je nekřtíme. Myslím se, že jsme mohli křtít bonbonem, nebo něčím takovým, že já nemám bonbon teď, ani já nemám ani žvejkačku. Děti, kdo má bonbon? Má někdo bonbon u sebe? Kouzelník má bonbon? Ne, kouzelník je velký. Kdyby jsme tady ještě ke kmotře sehnali nějakou podkmotru. Si sama předpokládám, že fakt zima teda je, takže budu tak jako u toho potancovávat. Ta první knížka je o Víle Majolence a profesorovi z Prachatic, ale to je knížka už z Lonska, že jo? Nepletu se, je to tak, jo, Hinku? A ta vlastně nebyla pokřtěná v podstatě, že ne? Je to byl javornický křest, takže dneska opravdu zbývá ta knížka druhá, což je vlastně pokračování téhletý první z toho Lonska, která už teda křest má za sebou. Název je ku podivu stejný, o Víle Majolence a profesorovi z Prachatic, ovšem číslo 2. Tak. Hele, můžeme... Dobrý den, my vás zdravíme ze základní umělecké školy Stachy. Přijeli jsme, abychom vás trošku potěšili a poděkovali také panu Hinku Klimkovi za to, že nám umožnil, abychom s ním společně mohli tvořit tu krásnou knížku o Víle Majolence. Tady to je naše mladá nadějná spisovatelka. Ježibaba Hrozemíra má na hrbu netopíra. Ještě nekončíme, protože já tady mám pro vás ještě takovou pozvánku. Slyšte, pozvánka a je to ukončení pohádkové sezóny Mlázovská bramboriáda a drakiáda. Je to, pozor, protože ty patří k podzimu, tak draky si vezměte sebou. Nevím už, jak to pokračuje dál, ale máme tady přichystáno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 statečných dam, v čele teda s Monikou Turkovou. U mě nejblíž tady, takže já jí předám mikrofon. Vy si pak můžete předávat mezi sebou a každá dáma statečná, protože ona dneska docela chladno, máte tak krásný kostýmy, takže se na to těším, na to vystoupení a já předávám mikrofon Monice Turkový. To je vlastně tak jako uvedená, tak jako kapelnice a promotérka, takže je to vaše. Ano, děkuji. Tak já bych jenom chtěla uvést pro pořádek, že jsem hlasový technik a náš tiskový mluvčí je tady paní Vlačka. A ostatní neumíme mluvit. A mluvit jsme tedy soubor amatérských zpěvaček
a připravili jsme si pro vás pár písní. Tak, končím. A to jsou slovy dvě. Těším, tady Pavlo takový zatím žádnej. Já jsem ale včera slyšel, že vy máte vlastně ten pěvecký kroužek, že se tak jako doma vlastně vymluvíte těm manželům a přítelům a tam prostě se sejdete, tam se sejdete na kávičku, tam to problbete. Ej, slněčko za horou, pust ma horár domov, môj milý ma čaká pred našou stodolou. Môj milý ma čaká pred našou stodolou. Ty si stála jako voděnka mezi brehama, jako voděnka mezi brehama. Voda uplyne jak na rozmaríně, jako lísteček na rozmaríně. Velební pane. Pomalu. Velební pane je E. Můžu najít noty. Tak, máme noty. Velebný pane, hus vám nesu. Já bych se vdávala, celá se třesu. Já bych se vdávala, celá se třesu. Velebný pane, já chci mít muže. Já vám dám návdavkem kachnu a kuře. Já vám dám návdavkem kachnu a kuře. Kachnu a kuře, 2 hrůdy másla. Já bych se vdávala, až bych se třásla. Já bych se vdávala, až bych se třásla. Strakonice E. Cože teď? Strakonice E. Naladíme dudy. Jak se nadí? Strakonicí za oltářem leží dudy s dudářem. Kdo nevěří, ať tam běží, však tam ještě dudy leží. Kdo nevěří, ať tam běží, však tam ještě dudy leží. Strakonický dudy ručí, že mě holka šátek učí. Pučím, a nebo nic, já jsem holka od Strakonic. Pučím, a nebo nic, já jsem holka od Strakonic. Dobrý, ne? Dobrý jsou, ne? No. To jsou no, vydře soubor, nebo? Sijaham bekukaněn kvenkos, sijaham bekukaněn kvenkos, sijaham bekukaněn kvenkos, sijaham bekukaněn kvenkos, sijahamba, sijaham bekukaněn kvenkos, sijahamba, sijaham bekukaněn kvenkos. We are marching in the light of God. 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 We are marching, we are marching, we are marching in the light of God. We are marching, we are marching, we are marching in the light of God. Sijaham bekukaněn kvenkos, sijaham bekukaněn kvenkos, sijaham bekukaněn kvenkos, sijaham bekukaněn kvenkos, sijaham
bylo těžký. Okay, klid. Se mi vyjde baterka už ani. Jako chápu, bych vypíkal, že se žiju jak hovado taky na stage, jo, ale... Zpívejte. Botala za oknem, švecí volá bojcem, máš-li něco roztrhaný, zašiju to koncem, máš-li něco roztrhaný, zašiju to koncem, kramflekový šíno, to dělalo dílo, vyskočilo na verpánek, přerazilo bídlo, vyskočilo na verpánek, přerazilo bídlo, ten kulatý kámen, ten skočil do kámen, z kamen zase na policii, už je tomu ámen, z kamen zase na policii, už je tomu ámen. To byly dudy, kdybyste nevěděli, co to bylo. Lord? Lord? I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear, maybe a sweet, sweet sound in your ear. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, in what you hear, maybe a sweet, sweet sound in your ear. Špico, tleskejte nám. V temné džungli, v té zrádné džungli, tamhle dnes v noci spí. Klid je v džungli, v té krásné džungli, tamhle dnes v noci spí. Timon a Pumba, a Timon a Pumba, a Timon a
Timon a Pumba, Timon a Pumba, a Timon a Pumba, a Timon a Pumba a Simba. Když se pravím male, a vím male, pravím male, pravím male, a vím male, a vím male, a vím male. Když se pravím male, a vím male, pravím male, a vím male, a vím male, a vím male, a vím male. Timon a Pumba, a Timon a Pumba, a Timon a Pumba, a Timon a Pumba, Timon a Pumba, a Timon a Pumba, a Timon a Pumba a Simba. Nejmne čovimne, a vimne čovimne, a vimne, a vimne, a vimne, a vimne, vimne, a vimne, a vimne, čovimne, a vimne, a vimne, a vimne, a vimne. Timon a Pumba, a Timon a Pumba, a Timon a Pumba, a Timon a Pumba. A to bylo všechno, vážení přátelé. Tak jak jste slyšeli, tak to bylo všechno. Děkujeme krásným 7 odvážným dámám. No a vážení návštěvníci, já si myslím, že ještě dojde, že pánové teda, je tam vidím půl litrama, ale myslím si, že ještě k poslechu hrát budou. No a já si myslím, začíná volná zábava, takže jeste, pijte, bavte se, dokud je teplo, dokud je krásně a dokud jsme tady. A já věřím, že počasí nám přálo, tak si ten zbytek užijte po svém.